Kočár do Vídně. Ikonický film Karla Kachyni poprvé jako divadelní inscenace. Nechte se pohltit velkým herectvím ve spojení s živou hudbou Jana Nováka. Silný příběh ze závěru druhé světové války uvede Národní divadlo Brno pouze 6x. Kočár do Vídně. Světová premiéra 15. října v rámci festivalu Moravský podzim na jevišti Mahenova divadla.